Frenštátské příběhy. Příběh třetí. Horečky. Cestou na můstky opět procházím tunelem. Je to jako rozdělovací třída a Vontové jsou ve školské. Na škvárovém hřišti se jezdí Tour de Fichtl. Mojmír, David, Michal a další kluci jezdí do chvíle, než přijedou policajti. Mím hotel Sport. Lepší panelák s fenomenálním výhledem na úbočí Horeček. Pod ním okrová pole tenisových kurtů barevně rozdělují všude přítomnou zeleň. Pod kurty na malé louce stojí prastaré malé dřevěnice. Za plotem koza a stařenka vynášející kýbl s vodou. Poslední staří valaši. Za železnou lávkou přes hlubinu volím cestu podél říčky. Skály a kořeny na břehu mi připadají jako Grand Canyon. Slézám je. Padám do šťarku. Břidlice často rozřízne ruku. V bystřině pode mnou se jako šipky míhají nádherní duháci. A je pozdní jaro. Vlahý vzduch a vůně mechu a tlejících kmenů. Mlok zalezlý v pařezu. Čolci v tůních za garážemi utrati. Vydrápu se do prudkého svahu a přede mnou se objeví obří modrá rampa můstku na vrcholu kopce. Červená lanovka nejezdí a tak zbývá pěší túra po modrých schodech, jak jsme jim tehdy říkávali. Cestou vidím tribuny v časech závodů, plných lidí, plno zahraničních aut, dostávám odskoka na krásnou pohlednici. Matti Nykänen je na ní podepsán. Nevěděl jsem, kdo to je. Líbily se mi ty barvy. Ševelivý zvuk letících skokanů a prásknutí lyží při dopadu na umělou plochu. Nahoře nabírá modrá věž na mohutnosti. Dole pod vámi město snů. Jako na dlani. Ve zdejší restauraci s mramorovou podlahou, dřevěnou přepážkou a červeno-bíle kostkovanými vixfajlantovými ubrusy přichycených ke stolu kovovými držáky kupují horálku. Zanedbaný amfiteátr, svědek mnoha koncertů a vystoupení. Modré košile z fazarmu a červené šátky pionýrů ve chvílích, kdy se vyhlašoval boj o partizánský samopal. Měli jsme chlebníky a dobrou náladu, nebo koncerty Dalibora Jandy a Ivety Bartošové. Tatru kolem světa a další úžasné věci jste mohli spatřit kolem tohoto přírodního divadla. A cesta dolů vede oklikou kolem Vlčiny, kde hrála cymbálovka, a všude shon a život. A pohled do údolí pod Zrubčákem jako z ladových obrázků. Dřevěnky, stavení tu ještě stojí. U Janíka, kde jsem si vždycky připadal jako v nějakém pohádkovém příběhu, se všemi těmi dřevěnými kulisami a s černalým zápražím, to stáčím na serpentýny. A po nich se vracím zpět. Zpět do panelového ráje. Ráje parků, kontejnerů, lesíků a luk kolem. Do města snů.